vidíš krásně. Počkej, já ti s tím pomůžu. Já vymyslím. A nebo to, no, máš to stejně podobný. Jdeš přede mnou? Ať mám natočený tvůj zadek. Jo, tady to zvednutí je docela takový hezký. To jsem úplně v klidu. Já už se to těším. Strašně moc se to těším. Servus, Pišto. Nazdar. Nazdar. Nažďár. Moje první dnešní vyvrcholení. Jsem rád, že jste u toho všichni. Kde myslíš? Jo, tam. Yeah. Naštane je tamhle víc. Naštane je takhle. No, to tady tím. Protože my jsme, že jo, my jsme byli taky ten hlas, tak tam ten kempík, tak ten naštane je prostě takhle, no. Je možný, že to je třeba i on, jako. Ale je to takhle. No, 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 asi jo. Nějakej štajn to třeba bude.